Zamiloval jsem si vás, Gargo, pro vaši neuvěřitelnou schopnost myslet si o všem všechno. Mít názory, snít. A přitom pro nic z toho nehnout prstem. Takový jako Šlink už brzy vyklidí pole. Otrokáři, všežravci, přeprodejci osudů pojdou. Válíte se nad Rambaudem v antikvariátu. Utrácíte čas nad koktejly zahalen cigaretovým kouřem. A přitom byste mohl dokázat všecko. Přeslechl jste vlastní zvonění hrany, Šlinku. Jste výjimečný. Vyzývám vás na souboj.